Máš popcorn, odběr like. Mě to vlastně někdo posílal, já se snažím využít 128 IQ svoje, které mám prostě na to, aby som našel scénar, v kterém ona je nevinná. Jo, protože vždycky žijím myška, jak se musím začít smát, to prostě nemůžu. Ale já ho nenacházam, já se tu topím. By the way, pre tých, čo neviete, my sme tu mali nejaké expózy, prosím pekne, ja som bol trošičku zapletený do toho, takže tu na je originálny výpis účtu. Ako, ja mu viežem, ale to IQ, ja mu to viežem. Tu na je ten upravený výpis účtu, ja som bol upravcom toho výpisu účtu, tak... Kamo, jevej, ty tohle ti musel být na mrtku, to... To sa mu nemôže povedz takhle, ne? Jako kdyby neměl ty boty, tak to chápu, ale však s botama to nemůže takhle moc uklouznout, ne? Jako je, okej. Jo, je to hezký. Já se na kamu. Vypadá jako fanu. What the fuck, jaký play? Já tam můžu naběhnout do něj, sám, osobně. Hele, já vám do toho nechci kecat, ale mě se nějak zmečil kůň. Že ne. Však je pořád stejnej, ne? To nebyl jiný zájem. Tady, on to zavál na tu horu. Však tam je ta, ten obrázek. To jsi doletáš ku mně? Počkej, to mi nehovorí, že jsem to dal nie do garáže, ale ku mně jsem to poslal. Okej. Okay. Já nemám nic. Jebe mu! Nejde! Legit! Jak se hejbal tu? Můžu se tam! No tak tohle ne, kamo. Okay, ta Eva, s tou Evou se nedá střílet. To jsi docela pošelkovala. Já považujem za hodnotný. Jebalka. Co ti jebe? Já ještě streamujem, tak. Defeat's hard to swallow. No tak těžko polknout takovou prohru. Naštěstí, burgery není jednoduchý polknout. On to řekl. On to řekl. Ne. To je to, jak dá to Alde 4, že jo? To jsme viděli, myslím. Víš, co děláš? Zase nechal nachytat. Po druhý. Matě. Imagine. To není sranda. Dík. A není nahoru rybináček s tvrdým i pobl? Není pribiňáček není vyberovaný slovo. Ne, pribiňáček není vyberovaný slovo. Ale je pravda, že tam někdy tam vypadá tak divně. Fuj. No se neskok. To jsem já. Co tam mám za krp? To je zase kamat, vždycky, když tam jsem, tak je to cringe. Přísám bohu. Hlavně tohle je hnusnej skok! Kdo tě vyrobil? Kamo, ale že může tam mít jedno normální klip. Jednou, kámo. Máma tě vyrobila, úplně sama. Fakt. Ne, Petře, ti pomůžela. Cože? Petře, ti mě položila. Položila. Ty skládal s mámou a máma skládala mě. Já jsem skládal mámu a máma skládala tebe. Mhm. Co kurva? Aha. A takhle to funguje. Že keby si mal možnosť a nikdy by ťa za to nikto neodsúdil, tak jaký zviera by si dal dole? Veď teba. Však ja by som... Korytnačky, lebo tá by mi neutieklo. Katatelko, môžete prosím dole, mám pro vás balík. Jo, no môžu vyběhnout tam. Co to? Tak ja som tam za minutku. No je to fakt nabetěle. To ne, to fakt. To asi že nemám uložený, jo? Kdo by si tě opádal? To je ne? Se mu nevedeš do mobilu.
že jsme teda jako leželi na posteli, žádné jako, nečekejte žádnou louku, nečekejte žádný jako les, nic. A prostě doma leželi jsme, takové ty pusinky probíhaly, takové to jako ošaháváníčko. Najednou tam jako tak teda sedíme jako nazí naproti sobě, díváme se intenzivně jako do očí. Jako přichází ty bubny, prostě víš, co čekáš úplně od toho, je co super. A já jsem se tak jako vážně na něho podívala, on se ten vážně podíval na mě. Naklonil se ke mně, zavzdychal mi do ouška, řekl mi, že jsem nádherná. A já jsem řekla, asi to úplně do mě nestrkej, asi nechceš být táta. Tak jsme se oblíkli. A nic nebylo. Co? A takhle probíhal můj první sex. Kolik tu je? Píčo, kolik je tam? Kam... To vypadá jak ta scéna z Diktátora, jak tam měl těch třeba 80 takových těch tyrkysových lamp. Kamo, tady ta barva je sick, legit. Ta barva je sick jak svině na tom. Ta zelená taky není bad, actually. Žolí, kam on se... Čo som mal za zbraň, tak si toho iba raz strelilo. ZAS! RAZ! Ty kokot! Kaj, Martin! Ja bežím, ty primi, ty máš, ja bežím. Máš! To sú olympijské hry, že? Poj, go! Čo robíš? Čo robíš? Ježiš! Jebana kurva skurvená, japonská piča. Wow. Ty piča, tak to jsem nechtěl vendávat. Ty kurvo! Já už to nehraju. A mně píšete, že se bojím při hororovkách. Mně. A k tomu pičovina, tak dostaneš facku, normálně, fakt, normálně, kopačka na solar. Uchy, ale nesmí se dívat. Já mám strach, ty mi to mrzkeš do tváře. Ne. Tak to se mi nedojebalo! Oj, kurva. Let me know when you're in the mood. Yeah, I will. Ty si taký žebrák, Menox, ty si taký žebrák, takto si sedel jak 5 peňazí u nejakého streamera, kým to dohral a teraz robíš zo seba veľkého šéfa, že ja tu ty kokot chodím v nejakom lúpe, však skúšam veci, čo si jebnutý, však hrám tú hru, o tom je to, že to hrám tú hru a zistiam veci, keby som toho hneď na šupu vedel, tak asi potom, na čo by som to hral, ne? Takový já nervy, já dostal taky vždycky. Dal? Ježiši Kriste, na čo jsou hry, aby se hrali, ne? Kam takový týpky nesnáším, ležíš v četu, to je... Ah. Hey, kapa, hej, kapa, hej, jet se Twitch chat a naši.